Někdy nezačínej hlavou, oběť je pak mimo, víš? Necítí... Vidíš? Chtěl jsi mě. Tady jsem. Chtěl jsem vidět, co uděláš. A nesklamal jsi mě. Nechal jsi umřít 5 lidí. I Dent teď musí trpět za tebe. A to už je i na mě dost hustý. Kde je Dent? Mafiáni tě chtějí zabít, aby se všechno vrátilo. Ale já znám pravdu. Nic se nevrátí. Změnil jsi svět. Navždycky. Tak proč mě teda chceš zabít? Ne, já tě zabít nechci. Co bych si bez tebe počal? Zase bych škubal mafiány.